Jedna, teď, pojď. Prostřední, dolů, níž, pojď. Pojď a dýchej. Pojď. Klidně jdi pomalu, dlouhé kroky, ale dýchej, natahuj nohy. Hodně natahuj krok. Pojď, zatoč. Natahuj nohy a hlavně dýchej. Postav si to před sto. Pozor na nohy. Šup. Jedna nožka, šup dolů. Jdi stejnou nohou, dobrý, šup dolů. Šup. Nestřídej nohy, jdi pořád tou stejnou. Pojď. 5, pojď. 6, pojď, ještě 4. Pojď, ještě 3. Pojď, ještě 2, pojď, dýchej. Ještě 1. Pojď. Dobrý, jo, no pojď. Opatrně. Pojď, 1. Tak si, ale to nehoď na nohy, tak to odhoď a pojď aspoň s jedním. Zvládneš to aspoň s jedním? Pojď. Aspoň 2krát, pojď. Dobrý, pojď bariéra. Pojď. A dýchej, natáhuj nohy a dýchej. Pojď. Dobře jdeš, pojď. Pojď, dobře jdeš. Vydýchni klidně a pojď. Dobře, jsi tam, pojď, zaber. Pojď na druhou stranu a hodit se, pojďme. Dýchej, hlavně dýchej. Pojď, 2 minuty máš, pojď. Dobře jdeš, pojď. Stahuj si to dobře, pojď. Pojď, dobře. Drž to a pojď. Drž to takhle, pojď. Dobrý, pojď. 4 metry, pojď. 3 metry. 2, poslední metr. Zvedni si klidně do moty to v ruce, pojď. Pojď si to, no, pojď. Dobrý, odlož. Pojď za Cčko. Ve 47, pojď, dobře jdeš, dýchej hlavně. Pojď, dobře jdeš. Ještě kousek, pojď. Pojď, klidně si ho hoď na zem už, jestli chceš. Tři 20, pojď. Hoď to na zemi, domotej to na zemi. Pojď. Kotulej. Pojď. No, takhle kdybys šel s tím Bčkem. Šluz. Zahoď. Žiješ?